Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa, dneska to bude komentovaný replay s mini padebéčkem, neboli pade 120, -kou. to je ta devítka před padebéčkem. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tohle je bitva, kterou jste nikdo neměl možnost vidět, protože byla zahrána offstream. Já teďka offstream moc nehraju, ale na druhou stranu hraju offstream trošku víc, než jsem hrával třeba před pár měsícema. Je to jednoduchý, protože teďka prostě nemám tolik času, kolikrát přijdu domů prostě pozdě večer, nemám už energii na stream, ale prostě tanky s na gauči utelky zapnu, že jo. A tahle ta bitva je právě jedna z takovýchhle bitev, kde jsem si na gauči utelky prostě zapl a povedla se takováhle hra. Dopředu vás upozorňuju, že to bude Kerry jako debil. Bude to 1v3 kolobanov. A nebude to jako nějak úplně zázračný damage. jako nebavíme se tady o 8-9 tisícový bitvě. Ale bavíme se tady o šílený ukázce toho, co dokáže tady to dělo. Co dokáže tady to tříraný zásobníkový dělo, pokud máte trošku štěstí. A já vás asi nebudu dál napínat a jdeme rovnou na to. A, takže, a, tahle ta bitva je teda v krásném devítkovém matchmakingu. 4 devítky, tři osmičky. Máme tady několik heaven, IS-8, 9 VK-100, IS-3, to znamená, je tady relativně hodně HPček. Na druhou stranu, oni mají standarda, což dokáže být velmi nepříjemný tank, protože pokud hráč ve standardovi má mozek, tak a, vás bude střílet hečkama, nebo pokusí se vás střílet hečkama a vy jste velmi náchylní na něco takového. Jste veliký tank. Tady, tady bylo krásně vidět velký mínus oproti PDB, k kterýmu se ještě vrátím v rychlosti. Máte jenom 6 stupňů gun deprese. Prostě nesklopíte. Sklopíte hrozně málo. Tady na této pozici, kde bych s PDB normálně sklopil a mohl střílet ty tanky tady vlovo, tak jsem prostě nemohl s tou 52. Výhoda 52 oproti PDB je, že couváte 20 místo 15. A couvat 20 za hodinu je tak hrozně podceňovaná věc, nebo prostě rychlý couvání, tak hrozně podceňovaná věc, až se mi tomu věřit nechce. Protože vy uh, máte 20 maximálků, jste schopný někam najet na nějaký růžek, dát si klip, pak díky tomu, že nejenom, že máte jako relativně rychlou maximálku, ale máte hlavně to zrychlení, a jste schopní velmi, velmi rychle odsouvat zpátky, Kolikrát vám to zachrání uh, damage nebo respektive HP. Kdy prostě stihnete co mnou dřív, než do vás enemy ránu. ráno. Uh, další docela špatná věc na tomhle tanku je uh, Gun Handling. Máte v maxed out uh, 4,2 sekundy reload, což je teda 4,2 sekundy aim time, což je hrozně moc. Uh, hodně velký kruh a nabíte nějakých 23. Docela hodně. Nabíte docela hodně a to ten tank dostal buff reloadu v posledním peči malinky. A uh, každopádně, uh, pořád, pořád ten tank má ten tříraný zásobník se 400 Alfů. A teďka se dostáváme do situace, jak tady prostě standard. Neměl tu dobrý uh, hečko a pak ram kill. Tady se dostáváme do fáze, kdy opravdu. Uh, proč vám chci ukázat tu bitvu? 1-4. Uh, je to 3v6, nevypadá to vůbec dobře. Uh, mají jeden one shot, lighta na dvě rány, IS 8, full HP, VK stovku na je 11 stovkách, káčko je na flus a ještě jim uh, dva, jeden tank jim ještě nesvítí. Jejich light to naštěstí nezahrál vůbec dobře, uh, píknul mi prostě předěl, takže jsem mu dal ránu a teď se ho pokusím dopnout. Použel ta rána selhala. A opravil bych se, ještě jak jsem říkal, ten reload nenabíjíte 23, ale nějaký 21, něco jsem tam zahlídl teďka. Takže to se omlouvám za mystifikaci. A tu teďka sedím na ani ne 2500 damage, což není určitě nic zázračného. A teďka se stala velmi důležitá věc. Ta IS8 dostala ránu od té naší AT15. Já jsem doufal, že ta AT15 mi právě pomůže aspoň pár ránama tady na tom flanku. Abych byl nějakým způsobem schopný uh, dopínat ty tanky na zásobník. Najel na mě zezadu Light a já jsem teďka musel udělat rozhodnutí. Buď zabiju na Cliptu is 8 anebo zabiju Lighta. Já jsem se rozhodl, že se zabiju toho Lighta, protože má DPM, má pohyblivost a udělal jsem správně. Uh, druhá varianta byla, že bych ho nechal naživu a spolíhal bych, že, by, že ho zabije ta AT-15. Ale zpětně, když ta AT-15 umřela, tak to byl rozhodně 100% správný play, že jsem se zbavil toho tanku. Teďka mám dvě rány v klipu a tu PTAčko je taky na ránu. Tím pádem já se teďka snažím bejtnout ránu od ty IS-8, aby vystřelil. Najelo na mě PTAčko, to bylo štěstí, dává mi track za nula. Já ho dopínám, tři kily. A tadyhle se opět zkouším, pokouším bejtit tu ránu. A tady teďka přijde... Jo a dal jsem si nabíjet klip. Ten týpek tady třeba půl minuty stál na růžku. Rozhodně to nevypadalo, že by mě chtěl nějakým způsobem rašnout. Uh, tím pádem já jsem si řekl, OK, já si zkusím nabít. A tady jsem bejtnul moc, overpíknul jsem a on mi dal někam do těchto těch míst uh, s trekem 480 damage. Což je hodně velký problém. Plus mi tady ještě najla ta IS-3. A teď na mě, teď tu stojím proti dvěma hevinám, kterou jednu mám na klip, druhou ani nemám na klip. A teďka jsem si říkal, no dobrý, tak já Jestli vůbec stihnu nabít, tak si dám prostě jeden klip a hold nějak asi umřu. 1v3. Proti je strojce na 13 tři, stovkách, IS-8 na 12 a VKčku na ránu. Já jsem se rozhodl, že musím jít dopředu. Musím nějak prostě uh, musím zabít tu IS-8. To je teďka uh, nezbytný. Dávám jednu ránu, dávám druhou ránu a má 407 HPček. Doufal jsem, že ho rolnu a já mu prostě rolnu 360 takže je všem asi jasné, co se tady tu bytu stane. A bohužel, já si z dělám jenom takovou trošku prdel, protože 520 je těžká. Doramoval jsem tu IS-8 a dostal jsem... Dal mi jako high roll, ale dal mi dostatečný low roll na to, abych přežil se 7 HP ta IS-3. Takže já tady teďka se 7 HP nabijím a musím zabít ještě dva tanky. VKčko a je strojku. A ta je opět si pamatujme, že není na klip. Má 13 HPček. To je tak nepravděpodobný, že dám. Ale dobrý. Díky nějakým způsobem, nevím vůbec, jak se mi povedlo přežít. A povedlo se mi hlavně ujet pryč. A teďka jsem si udržel nějaký distance. A teď prostě jsem si, teďka jsem si už fakt říkal, no dobrý, tak teďka si dám ránu dvě a ende. Tak, Jestrojka jede, já mu dávám vstupní ránu, 385 rol je velmi málo. A teď sledujte, jo? Týpek, přemýšlí, jestli jed. Váhal, teď se rozjel. Já mu dávám ránu za 411 damage. On mě bouncnul, ubral si, ubral si malilinko HPček, Ubral si hrozně malinko HPček Mám Chvilinku času Zkoušel jsem se podívat jestli tam není ta Veka Teďka Jsem se zastavil On se o mě náramoval za 16 A já mám nabitý vykřičník tadyhle Tady je nějak odpověď pro všechny Který se mě ptá jak sero Jak víš že máš vykřičník? Tady to vím Tady Je to svítí A mám vykřičník A On mi padl. Takže... Já jsem tady... Uh, za pomoci brutálního štěstí, ale zároveň trošičku jakože... Bylo to zahrán dobře. Ale bylo tam i obrovský štěstí. Povedlo se mi tady zabít tu is strojku A zbývá mi... Uh, to VKčko. Já se nikam neženu, naposled byl spotlej tady, vůbec nevím kde může být. A uh, já jsem tady jako za... Teď ho nikde nevidím, počkám si v klidu, nabiju si. V tuhle tu chvíli já musím nějak ho opatrně najít, abych neumřel. A já to tady asi trošku posunu, protože tady teďka budu minutu drandit po mapě. Já jsem nejdřív se rozjel tudy, že by byl třeba v tom parku, tady nebyl. A tady jsem ho taky někde neviděl, taky se nespotl. Já jsem si říkal, že bude třeba někde tady za rohem u kepu. A já jsem tu bitvu opravdu nechtěl prodat. Takže těsně předtím, než jsem tam najel, tak jsem si řekl, se klid, máš ještě dvě minuty, máš tank, co jezdí 50. Takže já jsem se otočil tady a tady přijde trošku štěstí. Upřímně, já nechápu, jak jsem to VKčko mohl nespotnout. Nechápu, jak jsem to VKčko mohl nespotnout, ale on se objeví tady bokem. A tohle to už je formalitka. Takže já vyhrávám tady tu 1v3 koloban situaci, kdy jsem stál proti třema tisícům HPček plus minus. A tady u té bitvy jsem měl kurva velkou klepavku. Fakt moje ruce byly prostě takhle. Pět minut. A jak jsem říkal, pokud jste dokoukali tady to videjko, tak jste mi se opravdu nelitovali. Jak jsem říkal, není to žádných 8-9 tisíc zemič, je to jenom pět a půl, ale průběhově a to byl myslím naprosto skvělý výsledek, samozřejmě Mko, Válečník, High Kaliber, Půlovka, Koloban, Spartan, a, a tak. 940 naboncováno, Takže jo, i, i trošku štěstíčko na Armor tam bylo, protože tenhle stroj samozřejmě žádný nemá. Uh, dobrý, takže tohle byl replay s mini PDB s 520. A já doufám, že tuhle bitvu oceníte. Samozřejmě. Jo, nemusíte tady oceňovat prostě skill. Protože tady prostě hlavní hlavní věc tady v té bit bitvě bylo štěstí. Ale. Je to za mě osobně jedna z nejlepších bitev v průběhu, který jsem zahrál za měsíc třeba. Takže uh, doufám, že se vám tady ta bitvička bude líbit. Tak jo, to je všechno z tohoto videjka. Já moc krát děkuji všem, co jste dokoukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc krát zapalit hore a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.